Odpoledne stane se pro mnohé chvílí volna. Někdo si běhá jen tak po lese, jiný zas chodí zvolna. My však neznáme rozkoš oddychu a sportujeme v houfu. Co se tady bude konat dneska? Co se bude konat? Budete se tady ukazovat, co umíte a co neumíte. René, já a Rudolf chodíváme na golf. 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 My tady máme několik fotbalistů, kterýho můžete vidět napravo, to je ten nejmladší, tak to je přímo kluk, který je klientem Dobrého skutku, a jestliže znáte internetové stránky Dobrého skutku, tak právě Kájovi se snažíme vybrat a přispět na florbalový vozík. Tak je velice rychlý, co do akcelerace, a taky má velice rychlou tu maximální rychlost. A tak mě napadá jedna otázka přímo na Káju. Když se nám dneska podaří tady vybrat dostatek peněz a Kája bude mít vozík nový, dostane se třeba do české reprezentace? Já myslím, že ta šance je veliká. A teď bych vás poprosil o velice krátkou ukázku, jakže vlastně ten florbal společně hrajete. Takže prostor je volný, prosím vás, jestli ponesete talíře, dívejte se, kam šlapete, protože teď nás čeká taková malá prezentace toho, jak se dá hrát florbal na vozíku. Ale tady je naprosto vidět, že ten vozík, ačkoliv není úplně nejnovější, takže funguje a ta rychlost tam je těch 13 km jednoznačně. No a Kájovi to nejede ten vozík, potřeboval by pak už nový. Kájo, chceš nový vozík? Chce. Hezká práce. A když dneska vybereme dost peněz, tak si myslím, že se k tomu novému vozíku propracuje. A kdo ví, Kája snad nezraní slečnu, paní, a když se nám dneska bude dařit, tak kdo ví, třeba dneska uděláme i radost tím, že vybereme hodně peněz. Chodíváme na golf. René, já a Rudolf chodíváme na golf. René, já a Rudolf chodíváme na golf. René, já a Rudolf chodíváme na golf. Jak hodnotíte dnešní den? Velmi příjemný den, krásné počasí, příjemná atmosféra, celková spokojenost. Doufám, že bude přínosem hlavně pro Káju, aby se mu podařilo. A že vlítne do Vlítne do extraligy. Jasně. Jsme rádi, že se to takto podařilo. Jsme rádi, děkujeme vám, že jste přijeli, účastnili se toho.